Ve Velkých Bílovicích sídlí nemalé množství vinařů. Je proto velmi ojedinělé potkat obyvatele tohoto města s pivem místo vína. Tato skutečnost nastala při recesní pivní Rybovce, což je speciální vystoupení na Moravě jediné svého druhu. Tak je to pivní Rybovka, je to akce, která se jednou za dva roky u nás pořádá tady v tomto kulturním domě, v této restauraci. Je to vlastně na hudbu Rybovy mše vánoční, akorát text je trošku předělaný, který předělali ale ze Strahova, zboristi. Jejich text jsme použili na to a většinou to děláme tak, že i je to akce, kde se vybírá vlastně nějaký určitý čas ze vstupného na nějaké postižené dítě. Jak vás napadlo nějakou takovou akci vůbec vytvořit? No to nás právě napadlo, když jsem měl jednoho kolegu, který byl v Praze na Strahově, zpíval právě s těmi Strahováky tu pivní Rybovku, tak řekl, je to úplně super, tam je pivní Rybovka, že by se to mohli tady provést taky. A funguje to právě na Moravě? Určitě. Takže co říkáte na tu účast? Tady ten sál nebo ta restaurace už se vlastně pomalu plní? Já doufám, že dojde ještě víc lidí. Minule bylo úplně narváno. A narváno bylo i letos. Vystoupení se dokonce muselo přesunout do restaurace ve Velkobílovickém kulturním domě, kde je větší kapacita. Původně to začalo teda bez žádného vybírání, že to nebyla akce na žádné postižené dítě nebo tak, ale myslím, že poslední 3 nebo 4 už takhle jsou úplně a hlavně to je vlastně ten smysl no, tady toho. Když se všichni baví, ale navíc ještě přispějí na dobrou věc. Na co přispíváte letos? Na postiženou Teresku, která má autismus silný. V průběhu vystoupení návštěvníci popíjejí pivo a v obecenstvu putuje kasička, kam všichni mohou přispívat. No my už to téměř nacvičujeme, dáme si 1-2 zkoušky ze sborem kvůli textu, každoročně hrajeme s orchestrem v kostele Rybovku, takže tam nic nového není. Dneska akorát hrajeme 3 nějaké evergreenky na začátku, aby to nebylo jenom Rybovka, ale v podstatě byla dneska jenom jedna zkouška všichni dohromady, jinak to děláme automaticky. Jakoby. Text ve vystoupení je částečně přizpůsoben městu Velké Bílovice. Padají tam například jména některých obyvatel. Že vlastně je to primárně pro ty místní obyvatele, kteří v tomto svátkovém i posvátkovém čase se přijdou pobavit k vám. Ano, je to hlavně pro ně. Česká mše vánoční může mít tedy několik podob. Toto recesní podání má veliký úspěch. Lidé se pobaví a ještě přispějí potřebným.